Co je to za ukazatel VO2 max na vašich hodinkách? VO2 max je ukazatel maximálního množství kyslíku, které vaše tělo dokáže využít během jedné minuty aktivity. Obecně velmi dobrý ukazatel aerobní vytrvalosti. Měří se v mililitrech kyslíku spotřebovaného za minutu na kilogram tělesné hmotnosti. Čím víc kyslíku dokážou vaše svaly využít, tím déle aktivitu dovedou provádět. Jak zlepšit VO2 max pomocí intervalů, fartleků nebo běhání do kopců? Nejvyšší naměřené hodnoty u profesionálních sportovců se pohybovaly kolem 90 a hodnota 55 se obvykle považuje za velmi dobrý výsledek, ovšem záleží na věku a pohlaví. Hodnotu VO2 max změříte pomocí hodinek, balkého testu nebo laboratorně. Napište mi, jakou máte současnou hodnotu VO2 max. Sledujte mě pro další ty...